Stříž Žufan byli s odpuštěním vdovec podle svoje uznání zachovali šumné letory plný peněz a ještě schopný sem tam nějaké ty ledačiny. Grund měli jak hrad, pola, koně a i vinohrad, jenomže na parádu zrovna moc nedržali. Chodili usmolený jak prtísko, fúzíska neholené, fur naježené jak steklý smeták a holenky naposledy pucované, kdy sa ženili. Místo firhaňku měli v oknách pavučiny a tihli na chalupě nahlédali přes omítku. Celé dně vysedávali v hospodě alebo ve sklepoch a iď jak kolem půlnoci popijovali. Ej, umrela nežena, usu vdovec. Dal sem ju pochovat pod jalovec. Kača Prúdková byla robka trochu obstarší. Řezali sa jí po třetí zuby. Ale jiná, šumná, čiperná, jak jíšerka. Nohy jak maslenky a pozadí jak za 300 rýnských vergl. No, samá chuť. Líca kréva mléko, očiska černé jak fakír. Však když sa na chlapa podívala, tož hořál jak papírový čert. Jedného dňa mažírovali strýc přes dědinu. Přecházaja mostek, ostali jim oči na jedném fleku přibité. Kačenka malovala žúdra. Obrázek, který sa tak honem neuvidí. Nohy opálené jak čokoláda, sukně kratučké a jubka nemože ty dívčí dary ani obestat. Žufan sa tak neoblízli ani po husím stehně, tak jak včílka, když uhlédli kačenku na žebříku. Nebylo sa ani čemu divit. Když jste ji zahořeli jak petrolínka, poskočili jak hříbia, a i když jich přitom pichlo v chrbtě. Poškrábali se na bradě ve fůsách, rozhlédli se kolem jak kuna, když jde na kuřacku, a když zjistili, že nikdo nejde, vykoktali. Na to, že pomož pámbu, kačenko, maluješ. Dajš to pámbu, však poté pomoc strýčku. Hleda, že bych namáčal štětec, pravda, ale to bych chtěl nějakou pěknou odměnu, pravda. Však proč nedondete někdy na besedu, zavedla Kača řeč trochu jinde a tak sladko sa uščůřila, že strýc nevěděli, kam mají vletět. Srdce jim búchalo jak koňské kopito v putence a zamrkotali. Ale dondu, Kačenko, pravda, že dondu, jenom co sa netrefí chvíla. A od tej doby sa Žufan změnili k nepoznání a změnili aj pěsničku a pobrůkávali si. Ej, vrca, dívča, vrca, já sa budu dívat. Hej, jak sa nezalúbíš, budu k vám chodívat. A začali. Od tej chvíle chodili nafintení jak ženich. Hubu furt oholenú a vymydlenú, košlu modrúčku a holenky jak špígl. Aj zhlédnú sa v nich mohli. Zkrátka ťokali jak tetřev a byli v tém až po uši. Noce měli nepokojné, trápili ich divoké sny a převalovali sa na lůžku jak levanec na panvě. Alebo hledeli do stropu a přemýšleli. Točili sa kolem kačenky a kohút a čemu sami nechtěli věřit, co jim podařilo. Byla svajba. Svajba, jakou lidé roky nepamatovali. 3 dny sa pilo a hodovalo. Žádný mladý sa v této věci nemohl rovná starému Žufanovi. Měl peníze a mladou ženu. Lidé krútili hlavama při svajbě a Žufan za nějaký čas po ní. Strýc byli plný štěstí, ale jenom 14 dní. Potom už jenom lapěli úpece, báňali svaje a pluli na kočku. Kača už sa neušťuřovala jak na žebři, ale začala být natrčená, ubrblaná, všetkým třískala a netrvalo dlouho a po dědině sa začali trůsit řeči. Kača Žufanová chodí s Janem Cezanovým, však sa to dalo čekat. Taký starý kotrmelec má už přemýšlet o růženci. Lidé z toho byli celý vyjevení, lebo Janek Cezan kdysi galánil Zenovku Žufanovu. A starý Žufan tejto lásce nepřáli. Dcera Enovka potom utekla do Rakúza, Janek ostal slobodný. Jej, kolo osudu sakramensky Žufanem zavrtělo. Když sa jednou strýc praštili o žebřiňák a na čele jim naskočila guča jak ertepla, pastýř Tatar hodili do placu. Počúvaj, Juro, zlé je, už ti začínají pučat paroj. Žufan chtě nechtě musel o těch řečách přemýšlet. A když jednu dondě v noci domčuli jakýsi dupot a přesplo, co si héplo jak jeleň, tože by přece jenom ty paroj.
Začali si viecej kačenky všímať, lebo im bylo divné, že už nebrčí, ba že je veselejší, jak bývala. A co ich najviac ralo, byla čím dál pieknejší. A včilka i místo novomanželského ráju nastalo užufanú hotové peklo. Starí otlúkali kaču jak píšťalku a byli sa vedne v noci, jenom glazúra z hrncú po izbie létala. Při svajbie delali žufan grófa a včilka ji odpočítávali do hrnca fazulu. Chodili ožralí každý deň a vyžváňali, že musí ju kaču zamordovať. Když už byla kačenka se silama v koncách, to si jednu v noci postežovala. Janíčku, dušenko moja, zastaň sa nebíjenia furt pro našu lásku. A Janíček sa zastal. Ešte tej samej noci si počkal na žufana a pohľadil ich hlušňu po chrbte, že orali nosem přes celú mlatevňu. Strýzale poznali Janíčka a súse skokaným to dosvedčili. Pán súci hodnú chvíľu přecházali očima z Janka na žufana a z obúh na kaču. Pokyvovali hlavu, škrábali sa ve fúsách, ale rozhodnúť museli. Janeček dostal týdeň nepodmínečne. Strýz mieli všetko. Mieli grunt, pole, vinohrad, kone aj peníze. Ale co miel Janeček, to už nemieli. Kačenka žufanovi odešla, lebo včíli je zase ona plná šťastie, nože tatíčkem je Janeček.